Petr Markov se narodil 25. srpna 1945 v Praze. V roce 1971 absolvoval FAMU, obor filmové a televizní scénáristiky a dramaturgie. Od promoce až do roku 1982 pracoval jako scénárista filmového studia Barrandov. Napsal náměty a scénáře k filmům Jak utopit doktora Mráčka, trilogii Slunce, seno, jahody a k filmu Ještě větší blbec, než jsme doufali. Je autorem 12 knih, 11 rozhlasových her a 13 televizních her a inscenací. S Petrem Nárožným po 4 roky spolupracoval jako scénárista na zábavném pořadu Zlatíčka. S Josefem Náhlovským pak na pořadu Na holky se nepíská. Je autorem libreta a textů písní řady muzikálů S tajností Žižkovského podsvětí, Zvonokosy, Milionová láska a dalších. V letech 1995 až 96 byl reportérem časopisu Story. V roce 1997 pak kreativním ředitelem reklamní agentury GHS Partner. Od roku 1998 je na volné noze. Je autorem několika desítek básní a asi 370 písňových textů.